je provozováno pouze s pohonem předních kol. Tak model ATK, zatím první vozy, které byly objednávány, tak v podstatě jsou 4x4. Hodně se objednává i v kombinaci s DSG převodovkou, to znamená automatickou převodovkou a silnější dýzly. Tak a teď jsme trošku nahrál, protože jsem se chtěl zeptat, zda budete mít i verzi spalující CNG. To je verze, která možná u Čechů pořád ještě není úplně tolik v oblibě. Nicméně, kdo někdy vyzkoušel auto, který jezdí na CNG, tak musím říct, že už si asi dýzla nekoupí, ne? Tak já osobně sám jsem jezdil mnoha vozy na pohon CNG, nebo stlačený zemní plyn, aby byl přesnější, nebo český. Nabízíme pohon CNG jak pro modelovou řadu Leon, tak i pro modelovou řadu Mi. V případě Ateky v té první fázi nepočítáme s pohonem CNG, na druhou stranu nic není nemožné a v tomto směru tak jako budeme rozšiřovat motorovou paletu i výbavovou paletu, tak předpokládám, že i pohon na CNG by se mohl v blízké budoucnosti objevit pod kapotou modelu Ateka. Tak a další hezká přihrávka, protože Britové už začali spekulovat o tom, že bude Ateka Cupra. 310 koní, 2 litr turbo, pohon všech kol, který bude trošku upravený na to, aby byl, řekněme, víc prediktivní a byla to víc taková stálá čtyřkolka, než taková ta, která zachraňuje. Můžeme k tomu něco říct, nebo vůbec? Tak zatím k tomu mohu spíše říct, že se jedná o spekulace. Na druhou stranu, již jsem viděl osobně výbavový stupeň FR, což je vyšší stupeň od výbavových stupňů Style Excellence, to znamená takové ty konzervativnější verze. FR verze, to je Formula Race, což je taková polosportovní verze, ta bude k dispozici již v příštím roce s dalšími motorizacemi. To znamená, já předpokládám a i z dostupných zdrojů ze strany SEATu si myslím, že pokud zájem ze strany zákazníků bude větší, myslím si, že i toto je reálné. Tak tím pádem ale zůstáváme u toho, že tím vrcholem modelové řady Cupra je nedávno, na začátku roku, představená verze Cupra 290, Leon Cupra 290. Bavili jsme se o tom autě už s Petrem Fulínem, padla o něm tady řeči v souvislosti s rekordním časem na Nordschleife svýho času. Jak tohle auto se prodává? Protože na sportovní auto vy tím pokrýváte poměrně velký pole různých požadavků těch zákazníků. Máte to s manuálem i s automatem, nebo s dvojspojkou. Máte to jako třídvízko, pětidvízko, kombík. Je neuvěřitelný záběr na sportovně ražený auto. Zaplať pán za to, protože jsme schopni skutečně uspokojit jakéhokoliv zákazníka, ať už z pohledu karoserie, to znamená třídveřové, pětidveřové či kombi, ale i z pohledu volby převodovky, ať už manuální či automatické. Já musím říct, že z pohledu pozice na trhu a pozice mezi ostatními konkurenty jsme rádi za Cupru a za Leona Cupra, protože v tomto směru udělal obrovský skok i mezi generační z hlediska počtu prodaných vozidel. A my v současné době už evidujeme přes 250 objednávek na model Leon Cupra, což je neskutečný počet a myslím si, že i s počtem dealerů 19 v České republice, když se to přepočte průměrem na jednotlivého dealera, tak se jedná o poměrně slušné číslo. Takže zájem neutuchá, naopak spíše roste a já si myslím, že modelem 290 jsme neskončili.